Dříve, než video začne, bych vás chtěla upozornit na to, že toto video bude obsahovat spoilery týkající se nového koně, který má přijít na svět Star Stable. Takže pokud jste vy ten typ, který nemáte rádi takovýhle spoilery, takže doporučuji vám video vypnout. Dobrá tedy, takže pravděpodobně můžeme začít. Takže jako první bych vám chtěla ukázat jedno takové krátké video, které teda oficiálně i vydalo Star Stable, jenom myslím pár minut, možná půl hodinky ho tam nechali a vlastně poté ho hned odstranili, takže jdeme se na něj podívat. Dobrá, tedy jako prvního, čeho si můžeme asi všimnout, je to, že ten koník dělá nějaké drezurní kroky. Takže pravděpodobně tento kůň bude takovej trošičku drezuráček, ale my zajdeme dál a podíváme se na něj trošičku víc zblízka. Voilà, máme ho tady, takže tento koníček, všichni říkají, že by to mělo být teda plemeno Lusitano, já s nimi i souhlasím, protože opravdu oni tak vypadají a mají takový ty nádherný tělíčka, takže můžete říct, co si o ně myslíte, jelikož já vám je ukážu teda ve všech barvách. A můžete klidně říct, jaké zbarvení se vám líbí nejvíc. Mně osobně se tady nejvíc asi líbí ten první, což je teda Bioloušek, a potom druhá varianta je tento, takový trošku grošovaný. A teda vůbec netuším, kolik budou stát, ale podle toho, jelikož oni budou mít teda takovej nový prvek, novou schopnost, a to bude vlastně ten drezurní krok, počítám těch 900 Starcoin, tu bude minimum, protože vždycky který kůň má něco speciálního, něco nového, je vždycky o něco dražší, takže tady si budeme asi muset připravit trošičku více StarCointů. No, ono to není úplně všechno, co nás ještě čeká, ono nás k tomu čeká teda asi renovace haly, drezurní haly, což je pochopitelné, jelikož teda, když už budeme mít toho drezurního koně, tak na to asi budou už nějaký určitý úkoly, takže na to se těším, pokud budou určité závody už teda, nebo závody, budou nové úkoly, co se týče drezurních cviků, takže jako tady říkám aplaus, že by to bylo teda úžasné, protože hodně lidí na tohle čekalo strašně dlouho a konečně těm lidem se splnil sen, mě teda taky, protože ta hala vlastně, co tam byla v Riding Area, byla vlastně taková nepoužitá, vlastně člověk si tam jenom mohl hrát a nic jiného, bylo to chudé, takže tady fakt jako zabodovali a teda já se budu těšit, jelikož ono těch spoilerů je trošičku více, ale já jsem řekla hlavně ty, no spíš ty nejhlavnější, potom jsou tady takové změny, co se týče určitých modelů, ale to si buď necháme na příště, nebo na Star Stable překvapí a přidá to všechno najednou. Nikdo teda neví zatím, kdy přesně tohle plemeno má vyjít, ale co se týče vlastně toho, kdy oni vydali to video, myslím, že to bylo v pondělí, ne? Blbost. Bylo to možná v sobotu nebo v neděli, tak možná, jestli ho můžeme očekávat tuhle středu, to je teda jenom moje domněnka, takže pokud tuhle středu nebudu, tak třeba budu příští, takže my se necháme překvapit a já se teda budu těšit, tohle bude ode mě všechno, tohle bylo takové spíše informativní, ale docela bych řekla zajímavé a teda řekněte mi, co si o tom myslíte a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!